Den země mohli obyvatelé Valašského Meziříčí poprvé oslavit v obnoveném parku u zámku Kinských. Hlavním tématem byl letošní Mezinárodní rok lesa. Všichni návštěvníci od malých až po velké si můžou zkusit své znalosti o přírodě na různých přírodovědných stanovištích, kde máme poznávání rostlin, dřevin, živočichů. Pro návštěvníky byly připraveny hry, chemické pokusy a lanové aktivity a také ochutnávka zdravé výživy. V nedalekém muzeu byla k vidění výstava motýlů. Poznávali jsme šišky, byli jsme kreslit na sklo a ještě jsme měli kvíz. Zajímavý program a hezké počasí přilákali do parku stovky lidí, převážně školáků. My jsme velice spokojeni s dnešní akcí, i já, i děti, myslím si, tady řada činností pro děti, takže děti se zabaví, něco se naučí, takže myslím si, že určitě splnila účel. A co sami děti dělají pro to, aby naše modrá planeta byla zdravá a čistá? Já rozstřiďuji odpad. Já chráním zvířata a rozstřiďuji odpady v lese. Já z našeho lesa sbírám odpadky. Já teďku přemluvuju, aby přestal kouřit.